keši v Žižníkově. Zapomenutý pomník a my jsme z toho zapomenutý taky. Veď ty mi. Tak ty mínek už má dost. Podívejte se, je teplo, je 11:30. Asi 30 stupňů a týma čeká na svoje pití. Ano, Lucko, 14. Je tam schovaná Lucka, kdybyste neviděli, tak je tam taky někde schovaná a loguje. A týma z toho začal ožírat už radši listí. Ale ve stínu. A jede ve velkým. Tak týma má vegetariánský oběd. Ty vegoš. Tak, týmínek. Týmínku, ty jsi lovec. Tak, tak.